Abrakadabra. Je to model Mercedes Huracan. From Temu. Mercedes Huracan from Temu. A tady to má napsané Caution. Co to znamená? To je ta značka. Kolik to má maximálku, hele? Asi 5 kilometrů, no. Krát 10, takže 500. Tak to si beru domů. Ne, čekej. Do prkna, bude si fakt zajede tady. Ej, čekej, já ti tam dám věci. Dobré, máš tam jedno. Druhé. Máš závaží. No, ty kokos. To vypadá, jako kdyby se na lyží. Do prkna. Dobré, ne? Jo, moje to je, ale... Naslanou. Do piť. Já odjíždím. Oj!